Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO132 se věnuje názvosloví anorganických látek. První část si klade za cíl vysvětlit názvosloví binárních dvouprvkových sloučenin. Podívejme se na základní pravidla, která se vážou k dvouprvkovým sloučeninám. První pravidlo říká, že ve sloučenině jsou pouze dva prvky. Tedy pokud se podíváme na uvedené tři příklady, které máme k dispozici, vidíme, že první látka je tvořena sodíkem a kyslíkem. Druhá vápníkem a fosforem, třetí hliníkem a uhlíkem. Vždy se jedná pouze o dva prvky. Dalším pravidlem, které souvisí s binárními sloučeninami, je to, že prvek, který je řazený jako první ve sloučenině, je vždy elektropozitivní, tedy je kladný. V našem případě je to sodík, který je kladný, vápník a hliník. Prvek, který je ve sloučenině řazený jako druhý, tak je naopak elektronegativní. To znamená, že v této sloučenině bude plnit zápornou úlohu, bude mít záporné hodnoty a v případě, že dojde k rozdělení této látky, bude se vyskytovat jako anion. Patří zde třeba kyslík, fosfor či uhlík. Který z dvojice prvků bude kladný a záporný, to rozhoduje a určuje elektronegativita prvku, kterou najdeme vždy v tabulkách. A například u prvního příkladu se můžeme podívat, že sodík má elektronegativitu s hodnotou 1,0, kyslík má elektronegativitu s hodnotou 3,5. To znamená, je zřetelné, že elektronegativita kyslíku je větší než sodíku, proto bude kyslík druhý v pořadí, bude vystupovat jako elektronegativní, zatímco sodík bude první v pořadí a bude vystupovat jako elektropozitivní. Stejně tak by to platilo u fosforu a vápníku. Fosfor má rozhodně elektronegativitu větší než vápník. Proto je fosfor druhý v pořadí a vápník první v pořadí. A takto bychom mohli určit pořadí všech prvků ve sloučeninách. Co vše můžeme vyčíst ze vzorce uvedených látek? První pravidlo říká, že v případě, že se nevyskytuje u daného prvku stechiometrický koeficient, tak je zde jednička. Podle dohody se jednička nepíše. U ostatních prvků máme uvedené hodnoty, které nám vlastně určují poměr jednotlivých prvků v látce. Tedy konkrétně u první látky je poměr sodík kyslík 2:1. To znamená, může to být poměr 4:2, může to být poměr 6:3, ovšem nejmenší poměr je 2:1. U další látky je to poměr nejmenší možný 3:2 a u poslední je to poměr 4:3. Je zvykem zapisovat u binárních sloučenin nejmenší možný poměr. Další informaci, kterou najdeme ve vzorci, je oxidační číslo, které nám říká, kolik elektronů je schopen prvek sdílet s jiným prvkem, což je samozřejmě zjednodušený pohled u jednoduchých vzorců. A oxidační číslo stanovíme ve vzorci pomocí křížového doplnění údajů. Tedy pokud vidíme, že máme u kyslíku jedničku, tak pěkně do kříže můžeme k sodíku přidat 1+. Pokud je u sodíku stechiometrický koeficient 2, do kříže u kyslíku musí být oxidační číslo 2-. Dále, jestliže máme u fosforu 2, do kříže u vápníku máme oxidační číslo 2+. Fosfor musí mít oxidační číslo 3-. Stejně tak u posledního příkladu, když je u uhlíku
stechiometrický koeficient 3, tak musí mít hliník oxidační číslo 3+. Je-li zde čtyřka uhliníku, pak je oxidační číslo uhlíku 4-. Shrňme si jednotlivé pojmy. Jako dolní indexy se u prvků zapisují stechiometrické koeficienty. Tyto koeficienty nám určují poměr jednotlivých prvků ve sloučenině a dle dohody se jedná o nejmenší možný poměr. Tyto hodnoty zapisujeme pomocí arabských číslic. Horním indexem u jednotlivých prvků zapisujeme oxidační čísla. Oxidační číslo udává informaci, kolik elektronů je schopen daný prvek sdílet s jinými atomy a zároveň pomocí hodnoty plus a minus zjistíme, zda je prvek elektropozitivní, to znamená nabízí své elektrony, nebo elektronegativní, tedy přijímá elektrony od jiných prvků. Vidíme také, kdy nastane tato situace. Elektropozitivní je prvek tehdy, pokud má menší elektronegativitu než druhý prvek ve sloučenině. A v případě, že by došlo k rozpadu sloučeniny, tak se stává kationtem. Proto je elektropozitivní část potenciálním kationtem. Naopak, elektronegativní část po rozpadu odtrhne a odebere elektrony a stává se aniontem. Proto tedy můžeme říci, že elektronegativní část binární sloučeniny je potenciální aniont. Jakým způsobem tedy ze vzorce vytvoříme název sloučeniny? Na obrázku vidíte, že první se v názvu objevuje elektronegativní část, která je rozpoznatelná svým zakončením ID. Za chvíli si ukážeme typické názvy pro elektronegativní části, které si musíte zapamatovat, včetně jejich typických oxidačních čísel. Následuje v názvu druhá část, což je přídavné jméno, které je zakončeno koncovkou, která souvisí s oxidačním číslem příslušného elektropozitivního prvku. Více si řekneme za chvíli. Podívejme se tedy na typická oxidační čísla a jednotlivé názvy prvků, které se v binárních sloučeninách vyskytují převážně jako záporné, tedy právě, jak bylo řečeno, elektronegativní. První z těchto skupin prvků je 7A skupina. Zde patří fluor, chlor, brom a jod. Všechny prvky mají v binární sloučenině oxidační číslo minus 1 a jejich názvy jsou fluorid, chlorid, bromid a jodid. Tedy je zde typická koncovka pro binární sloučeninu ID a můžeme si ukázat funkčnost tohoto názvosloví na jednoduchém příkladu a to v kombinaci se sodným iontem. Tedy fluorid, sodný, chlorid. Sodný, bromid, sodný a jodid, sodný. Pokud tedy ve sloučenině uvidíme na druhém místě fluor, chlor, brom, jod, vždy zapíšeme minus jedničku, je-li to binární sloučenina, a budeme si pamatovat, že názvy jsou fluorid, chlorid, bromid a jodid. Další prvky, které jsou typicky elektronegativní, jsou prvky 6A skupiny. Patří zde kyslík, který má oxidační číslo 2- a nazýváme ho oxid. Dále zde patří síra, která má také oxidační číslo 2- a jedná se o sulfid. Selen se stejným oxidačním číslem 2- a názvem selenit. A nakonec telur s oxidačním číslem 2- a názvem telurit. V případě, že bychom tyto elektronegativní části opět spojili s jednoduchou elektropozitivní částí, což je sodný kationt, tak získáváme názvy oxid sodný, sulfid sodný, selenit sodný, telurid sodný. Tedy pokud máme binární sloučeninu
A na druhém místě najdeme kyslík, síru, selen nebo telur. Vždy budou mít oxidační číslo 2-. A názvy oxid, sulfit, selenit, telurit. Třetí skupinou, která se vyskytuje v binárních sloučeninách jako elektronegativní, je pátá A. Zde řadíme prvky dusík, fosfor, arzen, antimon. A tyto prvky mají typické oxidační číslo 3-. Názvy jsou nitrit, fosfit, arzenit a antimonit. Tedy jde-li o binární sloučeninu a tyto prvky jsou na druhém místě, tak vždy budou mít oxidační číslo -3. Konkrétní příklady, kdy propojíme tyto elektronegativní části s elektropozitivním sodným iontem, tak můžeme nazvat jako nitrit sodný, fosfit sodný, arzenit sodný a antimonit sodný. Také ve čtvrté A najdeme prvky, které se vyskytují jako elektronegativní, a to je uhlík a křemík. Jejich názvy jsou karbid a silicit. Typické oxidační číslo v binární sloučenině je -4. A příklady jsou karbid sodný, silicit sodný. A nesmíme zapomenout na bor, který patří do třetí A skupiny. A bor nazýváme v dvouprvkové sloučenině jako borit. Příkladem je borit sodný. Tím jsme ukončili elektronegativní části molekuly a podívejme se nyní na elektropozitivní část. V případě, že oxidační číslo elektropozitivní části je 1+, pak k názvu příslušného prvku připojíme příponu ni. Například u sodíku dáme sod ni. Je-li to 2+, pak je přípona natý, vápenatý. Itý je typická koncovka pro oxidační číslo 3+. Příkladem je hlinitý. Dále 4+ patří k příponě ičitý, manganičitý. 5+ má dvě možné varianty přípony, a to ečný, ičný. Výběr závisí na tom, jak tento název bude znít. Příkladem je vanadičný, což zní lépe než vanadečný. Dále máme oxidační číslo 6 a oxidační číslo 6 je spojeno s koncovkou ový. Jako příklad je zde uveden chromový. Přecházíme k oxidačnímu číslu 7. Typická přípona je istý, příklad zde uveden technistý. No a poslední, 8. votočková přípona je známá jako ičelí, je spojena s oxidačním číslem 8 a zde je uveden příklad osmičelí. Podobně jako u elektronegativní části molekuly, také některé elektropozitivní prvky mají typická oxidační čísla, která si budeme pamatovat. Takovým příkladem jsou prvky první A skupiny. Tyto prvky mají s výjimkou vodíku vždy oxidační číslo 1+. To slovo vždy je mimořádně důležité, protože je to pro nás jasná kontrola, zda máme název látky vytvořen správně. Tedy lithium se bude vyskytovat jako elektropozitivní vždy v oxidačním stupni 1+, jako litná část nebo litný. Sodík bude vždy jako sodný, draslík jako draselný, rubidium jako rubidný a cézium jako cézný. Tedy jiné oxidační číslo než 1+ není možné. Velmi podobně se můžeme podívat na skupinu druhou A, kde platí, že prvky z této skupiny mají vždy oxidační číslo 2+ v binární sloučenině. Tedy u berylia to bude část berylnatá, u hořčíku hořečnatá, vápník bude vápenatý, stroncium strontnatý a bárium bárnatý. Tedy není možné přiřadit k těmto prvkům jiné oxidační číslo než 2+.
Dále máme ještě několik typických oxidačních čísel, a to spojených s třetí A skupinou. Bor se vyskytuje, pokud je elektropozitivní jako boritý, hliník jako hlinitý, gálium galitý a indium inditý. Dávajme si pozor u třetí A na tálium, které sice je ve třetí A, ale oxidační číslo je 1+, tedy v názvu se objeví talný. U ostatních prvků, které jsme nejmenovali, není oxidační číslo jednoznačné, tedy například olovo může být olovnaté, olovičité, železo železnaté, železité. Pokud se podíváme na mangan, zde máme celou řadu možností, manganatý, manganičitý, manganový, manganistý. Fosfor, který jsme si ukázali, že je typický jako elektronegativní část, se může vyskytnout i jako elektropozitivní, pokud v binární sloučenině bude mít menší elektronegativitu než druhý prvek. Pak se může vyskytovat jako fosforitý či fosforečný. Podobně arzen může být arzenitý nebo arzeničný. A už nám nic nebrání v tom, abychom si ukázali několik příkladů tvorby názvosloví, kdy ze vzorce budeme vytvářet odpovídající název. Máme zde první vzorec, rozdělíme si ho na elektropozitivní a elektronegativní část. Elektropozitivní je ta první a elektronegativní je druhá. Důležité je se podívat na křížové pravidlo, pěkně koeficient přepíšeme do kříže jako oxidační číslo, získáváme tedy u fosforu 3- a my víme, že fosfor je 3-. Tedy můžeme přepsat dvojku k vápníku 2+, což mimochodem víme, že nemůže být nikdy jinak. Jestliže máme oxidační čísla, která odpovídají prvkům, tak vytvoříme názvy. Anion nebo elektronegativní část se píše jako první a fosfor 3- má název fosfit. Dále jako přídavné jméno a jako druhá část názvu bude vápník. Vezmeme základ názvu a přidáme koncovku, která odpovídá oxidačnímu číslu 2+, tedy přídavné jméno bude vápenatý. V případě, že bychom zcela nevěděli, jak se vypořádat s názvem, důležitá je koncovka natý. Další vzorec, opět rozdělení na elektropozitivní a elektronegativní část. Vidíme, že zde je pouze jeden stechiometrický koeficient, a to je trojka. Protože u dusíků žádný koeficient není, tak je třeba si uvědomit, že tam, kde není nic, je jednička. Přepíšeme si trojku jako koeficient do oxidačního čísla dusíku, což je 3-, a jedničku, kterou si dopíšeme, přepíšeme do kříže k sodíku jako oxidační číslo 1+. Nyní máme všechny potřebné informace, abychom vytvořili název. Jako první bude elektronegativní část, druhá bude elektropozitivní. Část, která je N3- se nazývá nitrit, což musíme umět nazpaměť a vysvětlili jsme si v tomto textu. A sodík, protože je 1+, musí mít příponu ný, tedy sodný. Další látka rozdělíme elektropozitivní, elektronegativní část. Podíváme se na stechiometrické koeficienty, poměr prvků je 4:5. Čtyřku přeneseme do kříže ke křemíku, máme oxidační číslo -4. Pětku přeneseme do kříže k vanadu, máme oxidační číslo 5+. Teď už stačí pouze si uvědomit, že jsme křemík nazvali, pokud je elektronegativní částí, jako silicit a víme, že mu přísluší oxidační číslo 4-, což sedí. A kladná část je vanad, který je v oxidačním stupni 5+, což je přípona ičný. Proto je to silicit vanadičný.
Nyní si to trochu zkomplikujeme. Sloučení na MnO2 rozdělíme na elektropozitivní, elektronegativní. V místě, kde není žádné číslo, žádný stechiometrický koeficient, napíšeme jedničku. A pěkně do kříže přepíšeme ke kyslíku odpovídající číslo 1 minus. Ovšem my víme, že kyslík se v binárních sloučeninách nevyskytuje jako 1 minus, ale jako 2 minus. To znamená, že jednička zde nemůže být, ale musí zde být nutně dvojka. Tedy jedničku jsme museli vynásobit číslem 2 a pokud násobím jeden stechiometrický koeficient stejným číslem, musím vynásobit i druhý. To znamená, u kyslíku nemůže být dvojka, ale musí být 4. Tím jsme si opravili původní vzorec na MN2O4. Tedy není to nejmenší možný poměr, ale odpovídá to oxidačním číslům, protože nyní, když přeneseme dvojku ke kyslíku, tak máme 2 minus a to opravdu patří ke kyslíku a mangan je tím pádem 4 plus. Název opět složen nejdříve z elektronegativní části, což je oxid, O2 minus je oxid, a mangan musí mít příponu ičitý, protože 4 odpovídá příponě ičitý. Látka se tedy nazývá oxid manganičitý. Podobně vyřešíme i další úlohu. Po úvodním rozdělení na elektronegativní elektropozitivní část si musíme dopsat stechiometrický koeficient k wolframu jako jedničku. Převedeme jedničku ke kyslíku jako oxidační číslo a dostáváme minus 1. A to víme, že není pravda. Kyslík se vyskytuje jako minus 2. Proto musíme jedničku přepsat na dvojku, což je možné tak, že jedničku vynásobíme 2. Pokud však násobím jedničku 2, musím vynásobit i druhý stechiometrický koeficient 2 a 2x 3 je 6. Tak se mi změní původní vzorec VO3 na V2O6. Není to nejmenší poměr, ale umožní mi správné identifikování látky. Dvojku teď přepíšu ke kyslíku a mám 2 minus, to víme, že je pravda. A 6 přepíšeme k wolframu a získáváme 6 plus. Nyní již stačí jen pojmenovat jednotlivé části. Podstatné jméno je elektronegativní a to je oxid. O2 minus je nazýváno oxid. A elektropozitivní je wolfram s příponou 6 plus a to je OVI, tedy výsledný název oxid wolframový. Další vzorec nemá ani jeden stechiometrický koeficient u prvků. Znamená to tedy, že k oběma prvkům musíme dopsat jedničky a následně přeneseme oxidační čísla, a to k dusíku přichází 1 minus, což není pravda. Víme z teorie, že dusík je spojen s číslem 3 minus, proto místo jedničky je třeba napsat koeficient 3 a to tak, že jedničku vynásobím 3. To samé musím udělat ale u druhého koeficientu. Tím pádem původní vzorec ALN se mění na AL3, N3 a nyní, když přenesu stechiometrický koeficient na oxidační číslo, tak získám u dusíku N 3 minus. A to je pravda, proto i přenesení druhého koeficientu k hliníku mi poskytuje pravdivý údaj Al3 plus. N3 minus je znám jako nitrit, to je ta elektronegativní část, a elektropozitivní je hliník s oxidačním číslem 3, tedy hlinitý. Látka se nazývá nitrit hlinitý. Zde máme opět nějakou jinou komplikaci. Látku MN2C3 jsme si rozdělili na kladnou a zápornou část. Přeneseme koeficient 2 k uhlíku a získáváme oxidační číslo minus 2. Ovšem to není pravda, víme, že uhlík je spojen s oxidačním číslem minus 4.
Proto dvojku musíme změnit na čtverku a to uděláme tak, že vynásobíme dvojku číslem 2. To samé musíme udělat u druhého koeficientu a získáváme šestku. Přepíšeme si vzorec na MN4C6, protože až tento vzorec nám umožní správné určení oxidačního čísla manganu. Čtyřku přeneseme k uhlíku a získáváme oxidační číslo -4, které opravdu k uhlíku v binární složeně patří. Teď přeneseme šestku a zjistíme, že mangan je v oxidačním stupni 6+. Finální část už je jen pojmenování a to je jednoduché, protože elektronegativní část, která je tvořena uhlíkem, se nazývá karbid. Je zde opět typická koncovka ID pro binární sloučeniny a elektropozitivní část je složena z manganu a oxidačního čísla 6, což je ový. Máme název látky karbid manganový. Posledním vzorcem je OSC2. Jako vždy rozdělíme na kladnou zápornou část, dopíšeme stechiometrický koeficient u osmia jako jedničku a přeneseme k oxidačnímu číslu uhlíku. Dostáváme nesprávný údaj 1 minus. Víme, že uhlík je 4 minus v binárních sloučeninách. Proto z jedničky vytvoříme čtverku a to tak, že ji vynásobíme 4. To samé ale musíme udělat u druhého koeficientu a tím získáme součinem 2x4 osmičku. Přepíšeme si vzorec na OS4C8, který nám umožní správné určení názvu této sloučeniny. Čtyřku přeneseme k uhlíku, máme oxidační číslo 4 minus, které je pravdivé, a osmičku k osmiu a máme oxidační číslo 8 plus. Už před chvíli jsme slyšeli, že elektronegativní část složena z uhlíku se nazývá karbid. A je třeba ještě přidat přídavné jméno, což je osmium spojené s příponou 8+, což je ičelí, tedy máme látku s názvem karbid osmičelí. Teď si vyzkoušejme tvorbu názvosloví naopak. To znamená, že z názvu vytvoříme vzorec. Jako první se nám nabízí fosfid železnatý. Rozdělíme si části na elektronegativní a elektropozitivní. Podstatné jméno je vždy elektronegativní část a přídavné jméno elektropozitivní. Přepíšeme symboly prvků do kříže, železo, ferum, Fe a fosfid je od fosforu fosforum. Musíme vědět, že fosfor je v binární sloučenině vždy 3 minus a koncovka natý u železa nám dává informaci o tom, že železo je 2 plus. Ve chvíli, kdy si vypořádáme oxidační čísla, tak je můžeme křížem přenést jako stechiometrické koeficienty, tedy trojka k železu a dvojka k fosforu. Tím získáme finální vzorec Fe3P2, který odpovídá právě názvu fosfid železnatý. Další látkou je sulfid chromový, rozdělení opět na kladnou zápornou část. Napíšeme si jednotlivé symboly prvků, chrom je Cr a sulfid je síra. A nyní je třeba přidat příslušná oxidační čísla. U síry musíme vědět nazpaměť, že v binární sloučenině je 2 minus a u chromu máme koncovku ový, proto zde bude oxidační číslo 6 plus. Do kříže jednotlivá čísla převedeme jako stechiometrické koeficienty, k síře půjde 6, k chromu půjde 2. Získáváme tak vzorec Cr2S6. Ovšem 2 a 6 není nejmenší možný poměr prvků a proto zkrátíme tento poměr na Cr1S3. Dle dohody se jednička nepíše, to znamená vymažeme ji z názvu.
Nitrit galitý je dalším názvem, u něhož máme vytvořit vzorec. Rozdělíme si název na dvě části. Nejdříve zapíšeme přídavné jméno jako elektropozitivní část, což je galium, a přidáme elektronegativní část, nitrit, to je dusík. Dusík se vyskytuje v oxidačním stavu 3- a galium, protože má koncovku IT, je v oxidačním stupni 3+. Přepíšeme do kříže oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty, ke galiu jde 3 a k dusíku jde také 3. Získáváme vzorec Ga3N3. Ovšem vidíme, že poměr 3:3 není nejmenší možný poměr a můžeme ještě krátit na poměr 1:1, jenže jedničky se nepíšou, tedy je smažeme a získáváme výsledný vzorec GaN. Oxid vápenatý je dalším názvem. Vytvoříme si nejdříve prvky, přepíšeme přídavné jméno jako první prvek, elektropozitivní vápník je Ca a elektronegativní kyslík, což odpovídá oxidu. Oxid je vždy 2-, což musíme znát, a vápník končí příponou na T, tedy 2+. Oxidační čísla přeneseme ke stechiometrickým koeficientům, získáváme tedy u vápníku 2, u kyslíku 2. Výsledný vzorec Ca2O2, jenže 2:2 není nejmenší poměr, menší, a ten vlastně nejmenší poměr je 1:1, a jedničky se nepíšou, tedy je smažeme a máme výsledný vzorec CaO. Poslední částí, která se týká názvosloví binárních sloučenin, jsou binární sloučeniny s vodíkem. V případě, že máme vodík jako elektronegativní část, tak oxidační číslo vodíku je vždy -1. V našem případě vidíme, že u vápníku není žádný koeficient, tedy je zde 1. Pokud ji přeneseme k vodíku, dostáváme odpovídající oxidační číslo -1. V tom případě můžeme 2 přenést k vápníku a dostaneme oxidační číslo 2+. Název elektronegativní části vodíku je hydrid. Tedy pokud je v látce vodík, který je elektronegativní, tak ho nazýváme hydrid. No a elektropozitivní část je vápník s oxidačním stupněm 2+, a proto bude přídavné jméno vápenatý. Látka, tedy CaH2, je známá jako hydrid vápenatý a pojmenovali jsme si tak další typický anion nebo elektronegativní část. Naopak, pokud bychom měli název, tak si jej rozdělíme na dvě části. Vidíme, že je zde hydrid, který symbolizuje to, že se bude jednat o elektronegativní část s vodíkem v oxidačním stupni 1-. A také je zde litium, což je ta kladná část, Li. Zapíšeme oxidační čísla nejenom u toho vodíku, ale také u lítia. Je tam koncovka ni, tedy 1+. A do kříže přepíšeme oxidační čísla jako stechiometrické koeficienty. V tom případě -1 převedeme k lítiu jako Li1 a 1 k vodíku jako H1. Protože dle domluvy se jedničky nepíší, tak je seškrtáme a máme výsledný vzorec LiH. Jenže u vodíku není vše tak jednoduché, jak to teď vypadalo. Je zde celá řada triviálního a speciálního názvosloví, kdy se vodík nevyskytuje jako 1-, jako anion, ale vyskytuje se jako kation. A nebo se může i vyskytovat jako anion, ale má speciální pojmenování. Prvním příkladem jsou takzvané halogenovodíky, které když se rozpustí ve vodě, tak vzniknou halogenovodíkové kyseliny.
Vidíme tedy, že HF se nazývá jako fluorovodík. Žádný fluorid vodíku nebo vodný nebo něco takového, ale je to fluorovodík. HCl je chlorovodík, HBr je bromovodík a HI je jodovodík. Pokud je rozpustíme ve vodě, tak dostaneme fluorovodíkovou kyselinu, chlorovodíkovou kyselinu, bromo- a jodovodíkovou kyselinu. Zde je další přehled řady sloučením s vodíkem. Velmi známá látka H2O, voda. H2S, sulfan nebo taky syrovodík, H2SE, selan, H2TE, telan, NH3, amoniak nebo čpavek, PH3, fosfan, ASH3, arzan, SBH3, styban. Všechny tyto názvy si musíme pamatovat, protože je neodvodíme ze struktury a také si všimněte, že zde již není typická koncovka pro binární sloučeniny ID, protože již se nejedná o typické názvosloví binárních sloučenin, ale o triviální názvosloví, které je právě nutné si pamatovat. Aby toho nebylo málo, tak přidáme ještě další názvy CH4 metan, SiH4 silan, GeH4 german, BH3 boran, ALH3 alan a poslední GAH3 galan.